V dnešním videu si ukážeme práci s přístrojem Body Fat Monitor od firmy Omron, která slouží k orientačnímu měření procenta tuku v těle a indexu BMI, což je Body Mass Index. Tento BMI index je mezinárodně uznávaný a používá se pro měření obezity lidí. Nyní si popíšeme tento přístroj. Skládá se ze dvou madel s kovovými povrchy, které slouží k přenosům elektrických impulzů, s dvojdílným displejem a s ovládacích tlačítek. Nejdůležitější tlačítko je to první na zapínání. Nyní nastavíme jednotlivé hodnoty. Prvním tlačítkem set nastavíme první hodnotu, což je výška měřené osoby. V mém případě je to 173 cm. Máme nastaveno, tlačítkem set uložíme. Potom nastavíme váhu. V tomto případě to bude 88 kg. Opět uložíme setem. Nyní nastavíme stáří zkoumané osoby. Mám 56 let. Opět uložíme hodnoty. Další hodnotu, kterou musíme uložit, je pohlaví. Zde je male a female. Muž je male. Uložíme. Nyní musíme přístroj zachytit tak, že dlaně přiložíme na kovové plochy, palec přitlačíme ze zhora a zapneme start. Ruce musí svírat s tělem pravý úhel 90 stupňů. A čekáme. Na pravém displeji máme ukazatel toho, že měření probíhá. A po určité době je měření hotové. Podíváme se na naměřené hodnoty. První hodnota zde nahoře je množství procent tuku v těle. V mém případě je to 25,5%. Zde spodní hodnota je vypočteno takzvaný Body Mass Index a zde mám konkrétně 29,4. Tento Body Mass Index si můžete také vypočítat podle jednoduché rovnice. BMI se rovná hmotnost lomeno výška na druhou. Za pomocí tabulky hodnot změřeného množství tuku zjistíme, jak na tom jsme. Tak podíváme se především do kolonky muže, to je ta horní, a vyšlo 23,7. To znamená, že se jedná o typ plnoštíhlý. Tady vidíte rozdíly v tabulce mezi ženou a mužem. Ano, muži ty hodnoty mají nižší, protože ženy mají větší množství tuku. Potom se podíváme na hodnotu BMI, Body Mass Indexu. Měření je nejlépe provádět hned ráno po probuzení anebo minimálně 2 hodiny po konzumaci jídla. Podíváme se opět na muže. Tady už musíme vzít v potaz také věk, takže je to ten druhý řádek od spodu. A BMI nám vyšlo 29,4. Je to tady na hranici té třicítky. A zjišťujeme, že hodnota obezity je u mě vysoká. Musíme si uvědomit, že tento přístroj slouží k orientačnímu měření a hlavně slouží pro kontrolu úbytku při dietě, hubnutí a sportu.